Čau párci, já vás vítám u nového videa. Dnešní video bude o tadyhle z těch dvou nádherných fejkových GTI s naftovým motorem. Trošičku, my už jsme to jako natáčeli, nevyšlo to, takže to teďko dotáčíme. Ale chtěl jsem vám jenom trošku říct s klukama, že opravdu jako tadyhle z toho bylo možný opravdu si objednat a opravdu to vyjíždělo z fabriky. Že GTI jenom jako takový nebylo s benzínovým motorem, takže byly i naftový, jako ta výbava, protože tady to je vlastně označovaný jako GTI TDI Exclusive, což je jakoby forma výbavy. Tadyhle ty dva kousky jsou takový specifický, kluci si na tom opravili pár věcí a oni mi určitě budou radit, když na něco zapomenu, že jo? A co? Samozřejmě. Takže teďko nevím, do kterého se pustíme první, jestli do Avie nebo tady do Šedáka. Tak asi nejdřív dáme Avie Martinovu. Ještě jsem chtěl říct, že zanedlouho budeme dělat tady s klukama sraz, tady někde u nás na severu. Takže sledujte Coolnaverks na Instagramu a linky budou dole nebo tady ve videu a to jsem vám jenom chtěl tak jako naznačit. Co se bude dít v nejbližší době. Budou tam nějaký stromečky, pracuju na tom, takže postupně to budeme dávat dohromady všechno. Takže řekneme si něco tady o Avi. Tohle je rok 99, je to 81 kW GTI TDI Exclusive, jak jsem říkal. Můžete si všimnout, že hnedka, co je tady vidět, tak jsou jinak kola, brzdy, má to xenony. Potom, co bych k tomu ještě řekl, teda, jsou tam větší brzdy, ty jsou 300, kolik? 312 brzdy, jsou tam originál kola Volkswagen, jméno vám neřeknu, to fakt nevím. Cardhome. Cože? Cardhome. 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 Jo, tak dobrý, takže Cardhome. No, ne, já ne. Nešprechtím moc, no. No, tady ještě jsem chtěl říct, že tady ty značky, to GTI, opravdu je to tam jako tak, jak by to mělo být. Bylo to za příplatek, byla to jako formou té výbavy, říkám to dobře. Nicméně na štítku je opravdu v kufru GTI TDI Exclusive. Ano. Ano. Potom tady Maňa si tam dával ještě, mu hezky sedělo, příjemně, aby neklouzal, i když ono to stejně klouže, tak kůže. Dával si tam z Color Concepta Recara, velice hezký. Jo, má to i, ta řidička je taky originál tam. To je z Juby, ježiš. Budu ho tady zabije. Co jsi tam ještě dával, co tam je? Ty, pásy, no jo, vetřelec. Nový koberce. Jo, nový koberce. No tak pojď ven. Tohle starosta. Pojď tady ze zádu ještě. Má tady přítlačné křídlo. Velice krásné. No, aby to lépe sedělo. No, lépe, aby to sedělo. GTI to určitě, tohle to pořádně to zabere zblízka. No, co tady ještě? Parkovací senzory, hele. Dostaneme se k tomu štítku, nebo tam něco máš? Jo. Dostaneme se. Dostaneme teda, když tady máš tady ty tuc. Jo, dostaneme se tady. Počkej, takhle si to půjde, hele, oni si to budou muset zazoomovat. Nebo si to stopnout. Zaostří to. Počkej, já to zaostřím. Tak, teď si to musíte stopnout a můžete tam vidět, že tam je opravdu GTI. Tady, hele, jau. GTI TDI Exclusive. Takže opravdu nekecáme. Tak, co bys si k tomu ještě chtěl říct, když tak mi řekni, ať to zmíním. Vzadu, ty zuby. Jo. Jakoby... No, vzadu taky větší brzdy, zjubiny, chlazený, nápisy GTI. Oficiál, no. No, pneumatiky, no. No? Co by si ještě řekl tý k Avi? Já nevím, to jsme vypíchli tak nějak to nejhlavnější, ne asi? Jo, no. Můžete sledovat Maňase na Instagramu. To prostě našláplej golf, no. Je to našláplej golf, gumuje to a ty pásy vlastně, ještě jsem to, to jsem chtěl říct.
pásy. Koukneme se tady, tam je teda bordel ode mě, ale krásné modré pásy. Aby to ladilo. Nějaký zavážeč z AV by si tohle přál. A potom jsem ještě teda chtěl říct, krásný hliníkový dekor. Znáš lapama. Tuc, tuc to dělá. Červené íčko, na zunt dobrý, na sprinty. 81 kW. Kde kdo se k tomu modlí, že jo? Kde kdo? Fakt hezký. O, to máš silný tu zpět. Přesuneme se tady k tomu. Tohle je teda GTI TDI Exclusive 110 kW RL. Jsou tady na tom Xenony v opravdu hezkým stavu, hele, ten si o to večuje, tyhle, no, hele, ten jako... Potom, co jsme zjišťovali, tadyhle ta barva, ta je velice speciální. Je to vlastně barva pro americký trh, protože tadyhle z tý hnědý, šedohnědá, tak ty byly vyloženě pro americký trh, nebo si to musel někdo jako navolit a připlatit si za to jako asi docela balí v té době, si myslím. Zepředu, co tam je, to výzátko, to je taky standard. Original ARL, takže dobrý. Tady Lukáš, ten si s tím trošku pohrál, tady i v tom vnitřku, k tomu se dostane, má tady taky větší brzdy, taky 312, to samý úplně. Jsou tady kola z Juby, 25 jare, je tady na tom autě víc teda věcí, jako z 25 jare, to, k tomu se dostaneme teďko tady. Tady zakryju tady to, toho, aby to nebylo vidět. Taková prasárna tady, ale já bych to zavral, hele. Tady se do toho nikdo dostával. Dveře jsou na výměnu, jako. Dveře jsou na výměnu, to nevadí, ale sedačky určitě zaber, hele, to je jako hezky se v tom sedí, jsou pohodlný, to jsou Recaro GTI s 25 jare, Juby. Co tam ještě máš? Řadičku, dekor, hliníkovej. No, co tam ještě je? Všechno. Všechno. Má to prostě všechno. Má to všechno prostě. No, co dál jsme říkali? Jo, sporáky, no. My jsme se o tom bavili, ty jsi viděl ty RL nějaký, co mělo klimatron. Jo. Jo, viděl jsi, takže to není jenom tak. Ale je to dost často. Jo, je to dost častý, no. No, takže tak. Vzadu brzdy to samý jako tamhle. Koncovka naglanzená. Tady už je, není tady GTI, nicméně jsou tady tři červený, že jo, ty písmenka, protože je to novější rok, jak tady napovídá. Tady Coolnaworks, nebo Coolnaworks, ještě pořádně, nevíme, ty se, tam se taky dostane na ten štítek. Ale je zvukovaný takový, no. No tak ten je, no. Ale je tady, hele, jde to přečíst, je tady GTI, TDI, Exclu. Přijde. Není zaostření. Není zaostření, tak tady namáčknem. Už se to zaostřilo? Ne, teď je to... Tak počkej, já to nevidím, tak takhle. Tím by to zkouknul ještě, že by to... Takhle. GTI TDI Exclusive na štítku. Kód barvy. Můžete jako vidět asi, že to není úplně tak běžná věc. RL 110 kW. Základ, pořádná bedna, aby to dělal bum-bum. Tak. No, křivílko taky máš tady. Opravdu, to Juby je hezký. Taky dobrý. A co tam máš ještě z Juby? Vnitřek. Ty budeš prodávat nebo ne? Takže možná, kdybyste někdo chtěli 25 jare kola, tak můžete napsat Lukáše. Jsou na renovaci, no. Jsou na renovaci, no, ale... Jsou hezký. Nebo já to hodím do videa, když tak by náhodou třeba. Ale sledujte Coolnaworks, ne Works, ale Works, my se furt, jsme se nemohli dohodnout, ale tam určitě třeba ve stories to hodíme, když tak, když to bude na prodej nebo to. Takže, myslím si, že opravdu dva hezký golfy, čtyřkový, není se za to stydět, je to v ropě,
pro Čecháčky krásná volba. Jako. Jede to za pár kaček. Jede to přesně, 5korunová auta. Naladíš to a jede to. No, to by bylo asi všechno, nebo chcete ještě něco říct? Tak asi řekni, všechno. Tak já nevím, tak, tak pověsím k tomu něco. Je to starý, prostě, tak... je to starý krám, no, ale ještě motor jsme neukázali. Jo, tak... ten zvuk těch dveří, hele, to je pro mě. Museli jste tam dávat ty vykuchaný dveře. Je špinavější, no, jezdí. Je to makat. Pracant. Pracant má tažný, takže zatím tahám vozík, takže... Na stavbu musí jezdit, no, musí jezdit. Jediné auto to muselo odníst, je to toto. Prostě. No, no, jezdí za 5 korun, hele, odmaká si to. Ale jezdí... na polesi. Jo. Mohli to tam trošku otovit, tady ty. No, takže tohle by bylo asi všechno pro dnešní video. Chtěli jsme vám ukázat to, že opravdu, že to existuje a že nejdřív, než něco napíšete do těch komentářů, tak si to prosím nastudujte a nepište hnedka z patra, prostě co se vám honí hlavou, ale opravdu nejdřív si to nastudovat, protože i tohleto sjíždělo opravdu z linky. Teď jsem si přišel jak ten, překrná podlaha, víš? Takže takhle, sledujte Klunaverks a samozřejmě na Instagramu i kluky a já se na vás těším u dalšího videa. Ahoj!